Sluníčko nám zapadlo. Komárů tady lítá jak léce jich tady kude mrak. Nevím jak kde jinde, no ale pohodané je. No a dnes bych se chtěl pochlubit s něčím, nebo pochlubit, nevím jestli pochlubit, to spíš ne, ale vyměnil jsem kouličky kategorie 2 za háky kategorie 2 a nic lepšího jsem udělat nemohl, protože opravdu to připojování s těma háčkama je geniální, když člověk nemůže si s tím nářadím moc pohnout, je to těžší, tak je to prostě pecka, tak za sebe jako vřele doporučuju. Kdo jezdíte a přepřaháte hodně, tak si to převažte, kdo to zvažujete, to doporučuju. A druhá věc, pneumatiky zadní. Zkusím natočit z dálky, je to takové, jak to vypadá. Zadní pneumatiky mám nové, BKTčka teda, ty byly nejlevnější a sice v rozměru ne 12,4, ale 13,6 na 28, kdy ta pneumatika je asi o 4 cm širší. Chtěl jsem to kvůli lepšímu záběru, když jezdím s tím pluhem, tak ty 12,4 jsou také uší pneumatiky a tak jsem to chtěl zkusit a myslím si, že jsem špatně neudělal. Je to fakt jako bomba, nebo bomba ne, ale je to asi lepší, hlavně teda jako vypadá to s těma pneumatikama tak jakože jinak. Vypadá to, že se skoro vlezou do blatníku. Takže jako tak. No a poslední věc, kterou jsem dlouho zvažoval a přemýšlel, že udělám, tak určitě mnozí z vás, co máte tady tu kabinu a máte tady ty blatníky, tak oni jak jsou přišroubované jenom na těch portálech, čili někde tam, tak já jsem se odhodlal k tomu a jelikož mám ten rám bezpečnostní, tak jsem tady vzadu od toho uchycení, čili tuto, udělal taky vinglik a navařil k tomu rámu a zase jsou to za mě plusové body, že se to tak nechvěje, protože když člověk jel jako pomalu, ještě třeba když jsem neměl dané závaží v kolech, tak jak je to lehčí, tak se to strašně jako houpe nebo drncá to, když člověk jede po pevné cestě a strašně to vibrovalo ty blatníky. Tak jsem se k tomu odhodlal, že to zkusím a musím říct, že se to povedlo, takže 3 také malé inovace a spousta plusových bodů, co se týče zlepšení. No. Samozřejmě v té orbě chvilkama, byť mám tady na této straně jedno závaží, navíc kola upuštěné, nevím, jestli se mnou budou mnozí třeba nesouhlasit, že 1 bar je málo, ale mám tam skutečně 1 bar v těch gumách a pozoruju teda samozřejmě, jestli se mi to neprotáčí na patce, ale zatím teda ne. V návodu k obsluze u traktorů je napsané, že kola se můžou upouštět na orbu až na 0,8 baru. Je to v návodu k obsluze, je to napsané. A já teda tam mám bar, na 0,8 jsem nikdy nešel. Když jsem zkoušel hledat huštění pneumatik vlastně, co se týče té pneumatiky, toho BKTčka, tak jsem se dopátral akorát k 2 barům, že tam mají být 2 bary, ale to mně přijde strašně moc, 2 bary, to třeba
normální, že je běžný tlak na pneumatikách je 1,5, nebo i ta 30 má napsané 1,5 baru. Takže 1,5 baru na běžný provoz, a ty komáři, to je děsné. 1,5 baru běžný provoz a 0,8 teda na orbu je tam psaných. No. Ještě zvažuju, protože jak ten pluh má záběr 2x35 cm, což je 70, takže bych tam ještě přidal na tu jednu stranu jedno závaží, protože se mně stává, že prostě ten traktor hodně hrabe. Na té venkovní straně v brázdě ne, tam to drží pěkně. A tady to vypadá na tom videu, že je to i celkem, no malinko to páruje, ale pěkné hrapečky jsou. Takže samozřejmě varianta používání uzávěrky, ale tady to používání uzávěrky je také jako za mě. Člověk nemá úplně sílu tlačit na ten pedálek malý, který tam je, takže varianta dotížení, aby ten proklus nebyl na tom kole, na tom levém, co jede po vrchu většinou, protože uzávěrka by měla být používána v případě jako nouze, spíš bych řekl za sebe, než jako, že na ní budu nějak jako stabilně jezdit. Samozřejmě u novějších traktorů se to třeba používá, ale nevím, no. Ještě mě napadla varianta, samozřejmě vzduchem ovládaná ta uzávěrka, kdy mám koupený pístek z motorové brzdy na liasku a ventil, kterým bych tam pouštěl a upouštěl vzduch vlastně. Ale ještě jsem se k tomu nepropracoval, moc se mi k tomu nechce, protože samozřejmě tady z té pravé strany samozřejmě se tam moc nedá dostat, že? Tady se nedá vlez do traktoru z pravé strany, takže se k tomu furt nemám. Ještě jsem zvažoval nějakou mechaniku, že bych tam nějakou páku navařil, udělal nějakou aretaci, že by se to jako rukou zaháklo. Uvidím, jak se mě bude nebo nebude chtít vymýšlet. No. Uvidíme, jinak traktor šlape celkem dobře na to, že při zahřátí ten manometr, který je od 0 do 10 barů, tak ten samozřejmě ukazuje skoro 0, ale furt to jede, no. To zvláštně a furt to jede. Takže tak, no. Toliko k momentálnímu videu. Tak se mějte lidi.